příjemný, tak myslím, že kluci mě vzali dobře a je vidět, že tady jsou dobrý fotbalisti a teď jenom to potvrdit, aby jsme tady tu baráž uhráli. Takhle já jsem měl do léta smlouvu ve Vlašimi, tam mě jako nikdo nějak extra nevyhazoval ve finále, ale ani se mnou jako nikdo extra nějak nemluvil, bo co bude v létě, nebude. A nějaký nabídky jsem měl, jak tady z druhé ligy, tak něco bylo i zvenku a nebylo to konkrétní. A vlastně pak se dozvala Dukla a tím, že jsem Pražák, tak jsem dlouho neváhal a vzal jsem to. Dávat góly, pomoc týmu, no. Dávat góly, abych jim pomohl klukům a snad to bude dobrý. Jo, tak 100% mě, tak Dukla pořád je velký klub a tady u nás asi největší ve druhé lize, takže určitě by ty ambice měly být takovýhle největší. No, tak myslím si, že pokrybel umím, že nějaký gourát umím, no, takže snad klasický útočník, no. Takže uvidíme. Ukáže se až na hřišti, no. Jo, znám Rumlika a samozřejmě ty starší kluky, jako Radič, Pázli, tak vím o nich, takže znám. Ale myslím, že jsem tak poznal během prvního tréninku, tak všichni jsou úplně v pohodě, no. Jo, tak super, říkám, byl jsem překvapený, že kluci jsou úplně v pohodě, takže bez problémů. Máme spolu na standardní vztah a samozřejmě i s ním jsem to konzultoval, tady ten krok. A, takže jako jo, píšeme, voláme si, takže v pohodě úplně.